Na setkání s panem profesorem Jiřím Šetlíkem jsem se mimořádně těšil, asi tak, jako on se těšil na svoji krásnou monografii o sochaři Ottu Gutfreundovi. Pane profesore, děkuji vám za to, že jste umožnil toto naše setkání. A já bych se vás nejdřív zeptal, jaký vztah vy máte ke Gutfreundovi? Je to z českých sochařů jeden z těch, kteří mi byli dlouhodobě velmi blízcí a tím jsem se zabýval jeho dílem a životem v skutku příslušně dlouhou dobu, vlastně téměř celoživotně. A mě jen někdy trápilo, a to je vlastně záměr této vydané knížky, která se zabývá především jeho raným obdobím a dozráním ke kubistickému tvarosloví, že nebyl dostatečně oceněn ve světě. A byl bych rád, kdyby tato knížka tomu poněkud pomohla, neboť je připravováno její anglické vydání. No a jaký byl vývoj tohoto našeho vynikajícího sochaře? Jak se dopracoval ke kubismu? Jaké vlivy na něho měli? On byl po absolutoriu umělecko-průmyslové školy v Praze, potom rok v Paříži u Bourdela, kde mu tento pobyt otevřel svět. Svět, v kterém zrála avantgarda. A pochopitelně v Paříži blízký styk s dílem Picassovým a Brakovým i ostatních umělců, kteří zráli ke kubismu, ho značně ovlivnil. A byla to po jeho návratu skupina mladých umělců, tehdy samozřejmě mladých, kteří hledali podobné cíle, mezi nimi Emil Fila, Bohumil Kubišta, Vincenc Beneš na jedné straně, abych jmenoval aspoň některé, a pak mladí architekti, většinou z Gočárovy školy, kteří, promiňte, z Kotěrovy školy, můžete tam škrtat, jo, z Kotěrovy školy, jako byl Gočár, Janák, Hofmann a jiní, kteří se dali dohromady v roce 1911 a založili skupinu výtvarných umělců. Ale v této skupině nebyli jenom výtvarníci, ale i spisovatelé jako oba Čapkové, Josef samozřejmě též jako malíř, a byli v ní básníci jako Týle, byli v ní muzikanti, kteří všichni chtěli novému českému umění dát novou tvář. A tuto novou tvář viděli především v avantgardních postupech tvorby. Podařilo se jim to, když v roce 1912 udělali svou první výstavu, která zaujala i zahraničí, měli potom i výstavy v Německu a další výstavy v Praze a Gutfreund, který se stal předsedou skupiny,
posléze v roce 1914 odjel do Paříže, aby zde pracoval a zároveň rozvíjel styky s tamní uměleckou vrstvou, mezi nimi i s obchodníky uměním, jako byl Kahnweiler, který si Gottfriedova díla velmi vážil, aby prosadil výstavu v Paříži a ve Švýcarsku a rozšiřoval zde znamenitý časopis, který skupina vydávala a který se jmenoval Umělecký měsíčník. Všemu tomuto úsilí učinila přítrž první světová válka, která vypukla v letě 1914 a Gottfried, který byl plně zaujat svou tvorbou, tak nelenil a jako vlastenec se přihlásil do francouzské armády, aby zde mohl bojovat za svobodu Českého království, které do té doby bylo pouze v rámci Rakousko-Uherska a Češi se necítili plnoprávnými občany tohoto mocnářství. Tento pobyt na frontě Francie vítala samozřejmě každou ruku, která by ze zbraní bojovala proti centrálním mocnostem, tak Gottfried prožil 2 roky na frontě. Dokonce za své zásluhy byl povýšen na desátníka. A když byli tito čeští, jugoslávští, polští a jiní dobrovolníci na odpočinkovém táboře mimo frontu, tak tam sepsali manifest, aby byli přeřazeni z někdejší cizinecké legie, do níž byli zařazeni jako cizinci, do řádného svazku francouzské armády, protože poměry v cizinecké legii byly v skutku tristní. Francouzská vojenská byrokracie to pokládala za vzpouru a internovala všechny protestující a tak Gottfried strávil prakticky další 2 roky války v internačním táboře. Naprosto nespravedlivě, pochopitelně. Zprvu se pokoušel tvořit. A to nám něco naznačuje o plastikách, které zřejmě zanechal v Paříži a které se prakticky všechny ztratily a ti, kteří ho během té doby jeho pařížského pobytu před válkou navštívili, jako doktor Matějček, doktor Štech, doktor Kramář, který ho také velice cenil, tak bohužel je o nich nemohli podat jinou než svědeckou výpověď, že to byla vynikající tvorba, ale že bohužel zůstala ztracena. V poválečném období, když se Gottfried vrátil do Paříže, tak viděl, že došlo k velkému posunu v avantgardním umění a sám tento posun pro sebe hledal. A tak, jako jeho kubismus nebyl odvislý od francouzského, přesněji řečeno pařížského kubismu, a tak, jako jeho druhové hledal jeho, řekl bych, českou tvář, což je nejen ve formách, ale i v námětech,
velice zřejmé, tak sám hledal pro sebe východisko v umění, které by sloužilo svobodné československé kultuře. A tam končí etapa kubismu, o níž pojednává knížka, na níž jste se ptal, a začíná další etapa Gutfreundova vývoje. Já bych ještě zůstal chvilinku u toho kubismu. Vy jste říkal, že Gutfreund strávil několik let v Paříži, kde se stýkal s tehdejší elitou výtvarného umění sochařskou i s takovou tou intelektuálskou skupinou umělců, například s Apollinérem. Proč si myslíte, že to tomu neotevřelo dveře do toho světového nebo alespoň evropského povědomí? Byla to ta ztracená díla, nebo kde je ta příčina? Příčina je v tom, že kdyby byl zůstal v Paříži, jen vás musím opravit, on tam byl krátce jenom rok, v roce 1909 až 10 a potom těch několik měsíců v roce 1914. Tak právě krátkost toho pobytu určitě v tomhletom, jak jsem viděl na reakcích francouzských teoretiků, mu uškodila, protože pro francouzskou historii umění avantgarda se měřila především Paříží. A kdo tam nebyl, tak prostě nebyl brán v potaz. Vy jste říkal o těch charakteristických rysech českého kubismu, na kterých se Gutfreund podílel nebo je sám vytvořil. Dali by se nějak jako ty rysy krátce charakterizovat oproti třeba tomu francouzskému kubismu? Já myslím, že je to především šíře námětů, které souvisely s domovem, zatímco pařížský kubismus byl do určité míry určován genialitou Pabla Picassa, který sám byl Španěl a proto kromě portrétů repertoár jeho námětů se týká například hudebních nástrojů, především kytary, ale už méně například zpracování francouzské krajiny, která byla vlastní Georges Braquovi, kdežto naši umělci, kubisté, zobrazovali nejen českou krajinu, ale i české rysy, až lidové, neboť vliv lidového umění velice rádi přiznávali, městskou krajinu u Kubišty nebo u Vincence Beneše nebo u Otakara Nejedlého, který jednu dobu s nimi vystavoval a úzce se stýkal. A i v tom důrazu na obsah vždycky je patrné i to zacházení s formou. Jestli se nepletu, tak Gutfreund zemřel roku 1927. A vy jste říkal, že v těch 20. letech opustil potom kubismus. Jak vypadala jeho tvorba? Jeho tvorba vycházela z námětů občanského života. Za prvé, za druhé samozřejmě nemohl se vyhnout velkým tématům, které si republika vyžadovala, tak takový je jeho pomník babičce Božiny Němcové v Ratibořicích a takový je jeho vynikající reliéf na Legiobance,
který je nazván Návrat legionářů a je vlastně poctou jeho druhů ve zbrani, ale pochopitelně splňoval i přání pro takzvanou plastiku, pro architekturu, z nichž uskutečnil několik. A k tomu roku 25-26 najednou se zase vracel ke kubistickému tvarosloví, jak o tom nejlépe svědčí vedle realistických portrétů jeho monumentální kompozice pro patiku Škodových závodů v Jungmannově ulici v Praze. Bohužel v 60. letech, kdy bylo třeba tuto práci opravit, tak byla stržena a bezohledně zničena ke škodě českého umění a české kultury. Ještě je třeba dodat, že tuto nádhernou knihu vydává nakladatelství Galery a vy jste, pane profesore, chtěl ještě připomenout některé své spolupracovníky, kteří se na ní podíleli. Je to velice krátce, nejen vděčnost nakladatelství Galerie, která tu knížku vydává, a hlavně bych chtěl poděkovat panu profesoru Rostislavu Vaňkovi, který se udělal grafické úpravy té knížky, která ji teprve dala podle mého názoru zajímavou a přitažlivou tvář. A grafik s knížkou spolupracuje nebo se na ní podílí natolik, že ji může v skutku vyzdvihnout do určité vysoké úrovně, jak se to panu profesorovi Vaňkovi podařilo. Takže nám už nezbývá, než knižce popřát hodně nadšených čtenářů. A přál bych vám, aby otevřela také Gottfreundovi, sice trošku opožděně, ale později.